Určité rozmanitost těch obalů a vlastně, že jak máme základy od filozofie, historie a společenských věd a že vlastně i na té fakultě je provázanost mezi těmi obory, že jsou tu předměty, které se snaží spojovat třeba historii s filozofií a tak dále. A třeba mě nejvíc na FILSu baví historie a filozofie. Nechtějí po nás, aby jsme se zaměřili na jeden obor, na jednu oblast. To bylo týta zpozději, ale že, aby jsme měli přehled o všem, jakoby. No na FILSu tu přeplněnost učeben, sice je to jen na začátku vždycky akademického roku, pak se to vyprázdní, ale v tomhle to myslím, že se to snad vyřeší, jakmile se přestěhujeme, o tom už se mluví 10 let a jako to vypadá, přístý, potom už snad bude mít vlastní budovu, tak tam doufám, že ty prostory budou větší a nebude tolik lidí a tak. No, tak tam to spíš záleží po oborech, třeba z historického oboru mám rád pana profesora Peška a pak pana magistra doktora Tučka. A no a z filozofů samozřejmě Pince a ta pana docenta Pince a no pak už. No a ze společenských, tam je zase moc no tak, tak. No. Pivo, vzdělanost. Lidé.